V našem předvolebním speciálu jsme se ptali lídrů kandidátek, které by se podle průzkumu agentury SANEP z 16. srpna dostali do zastupitelstva Zlínského kraje, jak by v případě jejich zvolení přispěli k rozvoji Valašska. Dnes nám kandidáti prozradí, co učiní pro rozvoj sportu a sportovišť na Valašsku. Všichni mohli využít časový limit 90 sekund. Tak sport, ten byl v mé gesci i po stávající období a tady si dovolím říct, že se mi podařilo přesvědčit i kolegy z vedení kraje o nutné podpoře sportu v našem kraji, nejenom mládežnického, ale i jednorázových akcí, ale i těch velkých oddílů. Tady jenom za letošní rok můžu říct, že jsme právě v tomto regionu Vsetínska, Valašsko, Meziříčská, prostě tady na Valašsku podpořili v tom programu Podpora mládežnického sportu 21 oddílů v celkové hodnotě 3 miliony korun a celkem 52 akcí zhruba za 800 tisíc korun. Takže to je stav, který já předpokládám bude pokračovat i v tom dalším roce. No ale z těch větších podpor, které určitě diváky zajímají, tak už jsme schválili podporu pro třeba první etapu rekonstrukce zimního stadionu na Vsetíně ve výši 2 miliony a já předpokládám, že ta podpora bude pokračovat i v následujících letech, protože pokud mám informace, tak má dosáhnout celkové výše 50 milionů a tady se určitě kraj bude spolupodílet. Rovněž vím, je připravována podpora kraje pro rekonstrukci haly v Zubří, takže i těmto velkým oddílům chceme pomoci, protože by to sami nezvládli. No, to bych tady mohl vám vyprávět i 2 hodiny, protože sport to je moje doména a víte dobře, že do sportu i naše skupina investuje a investoval veliké peníze a moje velké téma je ministerstvo sportu. A ono se to zdá, že ministerstvo sportu, co by nám pomohlo na Valašsku, ale pomohlo by, protože konečně by tam byl někdo, kdo se umí postarat o sportovce dlouhodobě. Ne, že sportovci vlastně, ať na Valašsku, i na Slovácku, jinde, chodí každoročně žebrat o každou korunu. A to je špatně. Největší problém vidím v infrastruktuře, protože jsou dneska podinvestované všechny sportoviště, haly a tak dál a ani ty obce, ani kraj nemá dostatek peněz na to, aby to pokryval. Takže pojďme kraje, obce tlačit na stát, aby nám nedával 6 miliard, ale by nám dal nějakých 12 miliard, tak jak do kultury. A to si myslím, že je adekvátní částka, na kterou si potom můžou šáhnout všichni ti sportovci, ty malé kluby. No a k tomu my z privátu budeme muset taky pomáhat. Ale my nemůžeme sanovat kraj nebo stát. Takže pokud budu na kraji, tak je to moje silná doména a myslím si, že tam mám co říct a že budeme bouchat na dveře všude možně, aby jsme sehnali finance na podporu sportu dětí. Tak zatím dle vlastně informací od občanů i starostů nemáme známky o tom, že by tady něco úplně nefungovalo, ale sport je vlastně to zdraví a důležitý je ten mládežnický sport, takže celé hnutí ANO vlastně tlačí tu myšlenku, aby se financoval mládežnický sport. Vlastně i to zdanění hazardu k tomu směřovalo, pro letošní rok přijde o 6 miliard více do sportu v celé České republice a nás hlavně zajímá, kde ty finanční prostředky končí, aby se primárně podporoval vlastně mládežnický sport, rozvoj těch mladých dětí, podporovaly se oddíly, kde dochází k výchově těch našich mladých sportovců a aby se děti od těch počítačů znovu vrátily na ty hřiště, aby tím sportem opravdu prospívali svému zdraví, protože všichni víme, že ta počítačová gramotnost je sice hezká, ale jaké jsou z toho následně zdravotní problémy. Takže to je náš cíl, zmapovat si to a pomoci, aby ten mládežnický sport se rozkvétal a ty finanční prostředky, které tam jdou, aby skončily u těch dětí. Tak problematika sportu je pro nás důležitá ne jen proto, aby dospělí lidi měli zábavu nebo aby oni sportovali, ale hlavně teď proto, aby děti měli kde sportovat nebo mladí lidé měli kde sportovat. No a ty kluby, ty lepší kluby potřebujeme proto, aby měli ten vzor a ten příklad. No a co se týká podpory sportu, tak já myslím, že důležité je, aby se podporovala plošně na celém území kraje, nejenom na Valašsku.
Myslím, že kraj by se mohl víc zapojit také do odměňování trenérů, protože ta personální stránka je ta nejdůležitější. Mnozí to dělají zadarmo, je to úžasné, ale přeci jenom nějakou motivaci proti těm, co leží doma a dívají se na fotbal v televizi, by měli mít taky. Takže jedna část je výchova a druhá část je ano, podpořit obce a města pochopitelně, aby ty jejich investice byly trošku podpořeny i z kraje. Možná budou projekty, které se dají zaplatit z ministerstva školství, z grantů, ale projekty, které takto nepůjdou udělat, tak ty je potřeba aspoň podpořit, protože i s tím málem, které dostanou, tak obce stavět začnou. Tak Zlínský kraj má trošku specifické postavení ve vztahu ke sportu a sportovním zařízením. Pravdou je, že my jsme otevřeli dotační titul Sport a mládež, čili zaměřujeme se na financování oddílů a akce, které souvisí s mládeží. Máme ročně 30 milionů korun pro tyto účely vyčleněny. Podpořili jsme zhruba 60 oddílů s práci s mládeží a podpořili více jak 120 akcí, které měly regionální charakter. Takže to jsou ty zásadní věci a samozřejmě tam, kde je potřeba, taky individuálními dotacemi podporujeme investice. Poslední takový příklad je to, že Zlínský kraj schválil 2milionovou dotaci na opravu zimního stadionu ve Vsetíně, protože si myslíme, že si hokej ve Vsetíně to zaslouží.